přístavu udělají místo pro vaše lodě. Nechť lodě pár dní počkají a posléze zakotví. Raději bych, kdyby mohli zakotvit co nejdříve. Víte, co se říká? Čas jsou peníze. Nemám moc času na zbyt, Pašo. Žádám vás o to. Pro tentokrát udělám výjimku. Velmi děkuji, jsem vám vděčná. Ctěný velkovezíre, chtěla jsem požádat o přijetí. Později, senioro. Teď odejděte. Co si myslíš, že děláš, Sokolu? Z jakého důvodu si mojí manželce daroval toho šarlatánského otroka? Jeho výsost s tím také souhlasila, Pašo. Navíc nechápu, v čem vidíte problém. Konec konců sloužil sultánce jako lékař i tak. Víš moc dobře, že toho muže v paláci nechci, Sokolu. Děláš mi to všechno na schvál. Daroval jsem ho sultánce jen proto, aby jí pomáhal se zdravím. Jeho výsost i samotná sultánka byli s tímto darem nadmíru spokojeni. Vždy se schováváš jeho výsosti a některé ze sultánek za záda, že? Ale takhle už to dlouho dál nepůjde. Nepůjde. Plaveš v nebezpečných vodách, Sokolu. Už brzy vypukne taková vichřice, že tě žádný přístav nezachrání na to vem jet. Otevři dveře! Tohle se mi nelíbí. Potřebuji se přiblížit Rystemu Pašovi. Jeho odpor k Mehmedu Pašovi se dotýká i mě. Netrapte se, senioru. Mám zprávy, jež vás potěší. Vaše lodě brzy zakotví u břehu města. Budete-li si něco přát, dejte vědět, senore Pedro. Dnes jsem od rána nic nejedl. Dal bych si trochu ovoce a taky chleba. Jaký je to hezký pokoj, Mihrimach? Sultánko! Sultánko, rychle! Kdo tě sem poslal? Proč jsi přišel? Mluv! Pašo, Sokolu Paša mě daroval! Na něho taky dojde. Oběma vám vyrvu plice z hrudi. Rysteme! Rysteme, zadrž! Rysteme! To jste neměla dělat, Mihrimach. Nemusela jste ho od Sokolu Paši přijmout. Rysteme, prosím, Rysteme, klid! Je svobodný, je svobodný, je svobodný, je svobodný. Vážně svobodný. Odteď je volný. Pokud mu skřívíš jediný vlásek, tak tě dám soudcům. Budeš stíhán jako zločinec. Jestli ho zabiješ, ze spáru jeho výsosti se nedostaneš. Když je tady svobodný, dle pravidel tady nemůže zůstat. Agové! Toho psa odveďte, ať co nejdříve odejde z města. Rychle! Ta již hledáte, princi. Je malá Anna, sestra Defne Hatun. Je podobná sestře.
Selimovi nikdy neodpustím, Lokmane. Proto, že využívá bezbrané ženy a děti. Taková věc se nedá omluvit ani ospravedlnit ničím. Defne! Defne! Já chci vidět Defne. Rychle mi otevřete. No tak, přikazuju vám to. Sultánka se podobá své matce. A znovu je z ní zase sirotek z chudinky. Tak co jsem řekla? Defne! Defne! To nejde, sultánko. Princ Bejazid zakázal, aby Defne s kýmkoliv mluvila. Proč pak jí to tatínek zakázal? Co Defne udělala? To vám nesmím říct, sultánko. Zaveď sultánku do komnat, ano? Gilšen Kalfo. Nemohu vidět Ajše. Není nějaká možnost. To by tak scházelo. Jsi naživu jen díky dítěti, co čekáš. Nezapomeň na to. Gilšen Kalfo, stokrát jsem to říkala. Udělala jsem to jen kvůli sestřičce, jenom pro ní. Musela jsem. No výborně. Tak si otrávila prince a čeho si tím dosáhla? Ta čarodějnice Nurbanu už sestru stejně zabila, aby zametla stopy. Byla jste vůbec při smyslech, Mihrimach, když jste přijala od Sokolu takový dar? Což pak sama nevíte, že bych s tím nikdy nesouhlasil? Pohleďte na mě. Do obličeje. Do obličeje! Až do dneška jsem vám byl stále věrný. Udělal bych pro vás všechno na světě. Ale vy jste mě vždycky jenom milostivě přehlížel. Cítil jsem se, jako bych ani nebyl vaším manželem. Mihrimach. Ale už je všechno jinak. Bohužel. Tím dokladem o svobodě osvobozuji i mou lásku k vám. Dnešek je dnem, kdy končí moje láska a má slabost pro vás. Od této chvíle není náš sňatek ničím než jen obyčejnou smlouvou. Varuji vás. Raději mě už neponižujte, Mihrimach. Jinak utrpí vaše čest. A udělám to, i kdyby mě to mělo stát hlavu. Udělám to, vězte. Dejte to tomu psu Pedrovi, ať odpluje první lodí. Signore, odryste ma paši. Tím získávám svobodu. Paša říkal, ať odplujete první lodí.
Manisa. Zmenšil se, sultánko. Je vidět, že se hojí. Děkuji ti, můj bože. Já věděla, že je to ze smutku a ze starostí. Dále. Sultánko, nesu vám mléko. Díky, Symbile. Vřet se už zmenšil. Jak jsem si myslela, není to nic vážného. Děkujeme Bohu, sultánko. Půjdu připravit lék. Teď se vřet sultánce viditelně zmenší. Bude se dokonce radovat z toho, že se uzdravila. Ale nebude to trvat dlouho, Symbile. Sultánko? Nyní mou mysl zaměstnává už jen jediný problém. Princové. Musím jim pomoci ukončit rozepře. A pak můžeme odjet domů. Doufejme, sultánko. Doufejme. Lalo Mustafo. Alim Hatun. Pověz mi, čím Hirem sultán onemocnil. Snad ničím vážným. Sultánka je v pořádku. Jen měla na těle vřet. Není to ale nic vážného. Uzdraví se. V tom případě, proč té nemoci přikládáš takový význam? Tvar vředu, jeho umístění, vše si píšeš. Spoustu stran si popsala jen zápisky o sultánčině nemoci. Něco nám tajíš, že je to tak? Já... Jistě, někdo to po tobě žádá. Bez obav, já to nikomu neřeknu. Víš, Hatun, v tomto paláci jsem výhradním zástupcem jeho výsosti. A když výsost pojme podezření, že před námi něco skrýváš, první na řadě budeš ty. Lalo, já... Symbil Aga chtěl, abych mlčela. Ani sama Hirem sultán nezná svůj skutečný stav. Je to smutné, ale postihla ji smrtelná nemoc. Čas se jí krátí. Princi? Zrovna tě hledám, Lalo. Už se ptal lékařky? Co má matka za nemoc? Děkujme Bohu. Není to nic vážného, princi. Teď jsem se ptal lékařky. Sultánka je zdravá. Poslední události ji trochu vyčerpaly, tak se to odrazilo na zdraví. To mi spadl obrovský kámen ze srdce. Jsme teď daleko od sebe. Jsi blízko Selima. Určitě se tě snaží ovlivnit. Ale já ti hluboce věřím, že se nemýlím, Lalo. Mohu ti věřit. O tom nepochybujte, princi. Děkuji. Vím, že jsem tě zanedbával. Neposlouchal tvé rady. Ale teď už si budu tvých zkušeností daleko více cenit. Nezlobte se na mě, sultánko. Ale to, že tady Ristem Paša seniora Pedra nestrpí, bylo jasné. Díky Bohu tady není Hirem sultán. Co by na to řekla? Žijí podle toho, co chce ona. Vzala jsem si, koho chtěla.
Ristema jsem trpěla jen kvůli Bejazidovi. Chtěla jsem rozvod. Nebrali mě vážně. Po tolika letech jsem mluvila s někým, s kým jsem si rozuměla. Ne, že bych něco očekávala. Jen jsem ho chtěla mít tady. Co je na tom zlého? Dále. Matko. Posaď se. Matko, kéž by nějak šlo smazat to všechno, co jsi viděla, když jsi sem přijela. Ano, Selime. Kéž by. Není potřeba, aby se o této nemilé události dozvěděla jeho výsost. Že je to tak? Už nikdy v životě vám nezapomenu, co jste ty a Bejazid udělali. Ale máš pravdu. Sultán se o tomhle rozhodně dozvědět nemusí. Avšak ode dneška budeš dodržovat vše, co řeknu já. Sám nebudeš nic podnikat. Dále. Teď už chápu, proč jsi mě zavolala, matko. Bude lepší, když odejdu. Stačí. Sedni si. Nezkoušejte moji trpělivost. Vaše hádky už mě nebaví. Selime, Bejazidovi se omluvíš. Neudělal jsem nic, za co bych se měl omlouvat. Ale v zájmu míru se tedy omlouvám. Tvé pokrytectví neznáme z jí, Selime. Namáháš se zbytečně, matko. Matko, já dělám, co můžu, ale jak vidíš, on se nezmění. Tak dost. Poslouchejte mě. Nemáte na vybranou. Jakože já jsem Hirem, dnes večer bude uzavřen mír. Nezapalujte je, viděli by nás. Schovej to. Je přece možné žít v klidu a míru. Tolik nepřátel nakonec uzavře mír. A vy jste bratři. Matko, já ti rozumím. A moc dobře. Ale pokud jednou k člověku ztratíš důvěru, je takřka nemožné ji získat zpátky. Ale dobře. Kvůli tobě na to, co Selim udělal, zapomenu. Pokud se však neuklidní, pak jediné, co mě zastaví, je samotný Bůh. Tvůj bratr už žádnou chybu neudělá. Já za to ručím. Ještě něco. Ten špech, žena, kterou na mě Selim poslal, tady má sestru. Ta se mnou odjede k nám. A co s ní máš v plánu? Ta Hatun bude stejně popravena i hned poté, co porodí, nebo ne? Nechci té konkubině odpustit, matko. Ale i tak je to pouhá oběť. Vše udělala jen, aby zachránila sestru. Tak ať stráví poslední dny s ní. Kdyby zůstala tady, nepřežije. Proto ta malá pojede se mnou. Teď mě omluvte.
Bejezid a soucit. Už se vzpamatuj. To, co chce bratr, udělej. Pošli to dítě. Matko, budu synem, jakého očekáváš. Ale pokud Bejazit nebude v klidu, bude proti mě jakkoliv brojit, tak bude vše jinak. O Bejazidovi nepochybuji. Ten bude v klidu. Ty hlavně ovládni toho ďábla, co máš v sobě. A toho ďábla v harému se rychle zbav. Buďte vítáni, bratři a sestry. Od této chvíle již nehrozí žádné otroctví. Ani papež, ani vyšetřování. V Osmanské říši, na území sultána Sulejmana, jste nejen vítáni, ale také svobodně a v bezpečí. Děkujeme, senoro. Bůh vás za to ochraňuje. Dej pozor, synku. Každý špatný krok neublíží Selimovi, ale tobě. Selime, nezapomeň, co jsem ti řekla. Příště ti to už neodpustím. Konečně odjíždí. Ten vliv, který sultánka na prince má, určitě přejde. Tím bych si tak moc jistý nebyl. Proč nás jeho výsost zavolala společně, nevíte, senoro? To nevím, Pašo. Pašo? Sokolo? Senoro? Pašo? Dále.
Pašo, máš informace o tom, co se stalo? Odpusťte výsosti, ale nevím, co máte na mysli. Señora Mendez bez mého souhlasu na naše území přivezla své souvěrce. Místo zboží vozí lidi. O tom nic nevím, výsosti. Señoro, jak jste si to mohla dovolit? Sultáne, Sulejmane, cháne. Dovolte, abych vám vše vysvětlila. Mluvte, señoro, proto jsem vás sem zavolal. Doufám, že máte rozumné vysvětlení. Výsosti, prosím za odpuštění. Na mé pomoci závisely stovky nevinných lidských životů. Vaši předkové vždy otevřeli náruč židům vyvražďovaným křesťany. Proto jsem nepochybovala o tom, že půjdete stejnou cestou. Nyní se oddávám do rukou velkého panovníka. Vaši souvěrci se uchýlili do Ancony. Já jsem prohlásil, že jsou mým majetkem a varoval jsem papeže, že židé mají zůstat i nadále svobodní a má se jim vrátit majetek. U mých souvěrců nejde o to, zda jsou židé. Byli uvězněni jen proto, že jsou křesťanští konvertité. Posadili je na lodi a odsunuli na Maltu. 24 lidí přivázali ke kůlu a upálili. Křesťanský svět znamená smrt. Jediné místo, kde jsme v bezpečí, je vaše území, výsosti. Já to zjistila až na cestě. Bála jsem se, že je vrátíte zpět. Tam by je čekala jistá smrt. S tím nelze než souhlasit. Jak si to papež může dovolit? Udělala jste chybu, že jste mě o situaci neinformovala, señoro. Zvlášť, když jsem k vám tak velkorysý. Odpustíte, výsosti. Odpustíte mi. Jistě, že přijmu jakékoliv rozhodnutí. Pošlete-li je zpátky, vrátím se s nimi. Ale v té chvíli je náš osud spečetěn. Bude nás čekat Azrael. Sultánko. Cymbile. Sultánko, já... Výsostě, jste si jist rozhodnutím ohledně seňory. Její činy jsou nepřípustné. To, co seňora dělá, není správné. Ale židy, kteří sem přišli zpátky, nepošlu. Nejdříve... Se s papežem musím setkat a jednat kvůli židům drženým ve vězení v Benátkách. Záleží pouze na něm, jestli mě poslechne. Na území, kterému vládnu já, budou židé vyznávat svou vlastní víru a mluvit svým vlastním jazykem. Odpusťte mi mou troufalost. Ale v budoucnosti to může způsobit potíže. Příchozí židé mohou vyvolat nepokoje. Mohou narušit stabilitu říše. Co říkáš na ty květiny? Rozmanité je to dílo boží, výsosti. Můžete to odnést. Jak se ti líbí teď? No, předtím to bylo hezčí. Pán Bůh má rád různorodost. Jinak by stvořil jeden druh květin, jeden druh ptáků, jednu rasu člověka. Ale pohleď, každý jsme jiný. Před chvílí byl stůl hezký.
jen protože na něm byly různé druhy květin. Na území, kterému vládnu já, musí žít v klidu a spokojeně všichni, křesťané, muslimové a židé taky. Všichni bez rozdílu jazyka a víry, jako tyto květiny. Harmonie a různorodost je bohatství. Simbile? Sultánko. Symbile. Proč pak pláčeš? Ještě včera to byla malá holčička. Jakoby vyrostla za jeden den. Rozkvetla a teď uvadá. Slunce zapadlo. Barvy jsou mdlé. Všechny bitvy ustaly. Hádky se uklidnily. Stesk skončil. I touha po shledání. Když je vysloveno její jméno, už nikdo o nic neusiluje. Uklidnilo se vše, co se dělo ve jménu nezdílnosti, žárlení, bolesti a pomsty. Když slyší její jméno, jako by už nebylo významné.
Smrt se přede mnou otevřela jako dveře do temnoty. Smrt. Teď skloňujeme jméno. Kitája. Můj princi. Rozsudek stále platí. Až mi porodíš potomka, tak budeš popravena. Můj život už nemá žádný smysl, princi. Alespoň nezemřeš nadarmo. Tvá sestra už je v bezpečí. Agové! Sestřička! Ano! Drahouško, moje sestřičko. Můj princi, díky bohu, konečně. Já ti neodpustil, Nurbanu. Psal jsem jeho výsosti, že by princ Murat měl dostat provincii. Souhlasil. Princ bude guvernérem oblasti Aydin. A ty odejdeš do Aydinu s ním. Ne, princi, nech mě u sebe. Zabijí mě, vezmou mi život. Nurbanu, matka chtěla tvou hlavu. Zachránil jsem tě. Potom všem se nehodí, abys to zůstávala. Bude to nejlepší pro všechny. Stalo se něco? Princi, rád bych s vámi promluvil o důležité věci. Počkej tady, Gazanfere. Nuže, Lalo, poslouchám. Můj princi, chtěl jste, ať necháme minulost být. A zároveň, ať zruším své závazky vůči princi Bejazidovi. To ano. Nabídka stále platí. Když se přidáš na mou stranu, náležitě se ti odvděčím. Přemýšlel jsem, princi. Není snadné prince Bejazida opustit. Avšak není to nemožné. Poslední události mě donutily více se zamyslet. Od této chvíle se budou mé oči dívat a mé uši poslouchat pro vás, princi. Když Bůh dovolí, udělám vše proto, aby vám pomohl na trůn. Rozhodl ses správně. Pokud se to jednou povede, ty budeš se mnou. Co blázníš, Symbile, vzpamatuj se. Přece nebudeme Alimně Hatun věřit všechno. Určitě je nějaká léčba. Dá se to spočítat, kolikrát jsem už vyzrála nad smrtí? Jen to, kolikrát mě už otrávili. Jsem Hirem Sultan. A zvítězím i nad nemocí. Tím jsem si jist, sultánko. Pokud budete čelit smrti takhle silná, pak doufejme, že se před vámi bude třást.
Svíce byla včera večer zažehnuta láskou. Silně mě zasáhla a poté vypustila kouř. Slzy, které vyplakala, tekly od noci do rána. O mém hlubokém smutku prý věděla svíce. Když hoří, plamen učiní srdce šťastné láskou. Ve skutečnosti se svíce směje v každé chvíli. Krásko stváří měsíce, oživ zkázu v mém srdci. Ve zkáze najdeš také svou svíci. Nesnaž se říkat, že to nejde. Tvá slova schoří. Lidé z lůna boží lásky zapálili svíci. Muhy by viděl oheň mého utrpení. Řekl, jak podivné, že z ohně a větru se stali přátelé. Mluv. Tak mluv, Symbile. Výsosti. Hirem sultán si nepřeje, aby to někdo věděl. Ale já už to břímě sám neunesu. Pomocí jste vy, lékem jste vy. Pospěšte, pomozte jí. Sultánka upadla do spáru nevyléčitelné nemoci.
Thank you.